Když jsme byli v Itálii, spoustu věcí jsme zažívali úplně poprvé. Taky jsme tu poprvé ochutnali salát caprese. Perfetto. S mozzarellou galbány. Od té doby připravuji salát caprese i doma. Stačí mít lahodnou mozzarellu galbány, čerstvá rajčata, bazalku, sůl, pepř a olivový olej. Perfetto. Chuť Itálie si užíváme i s přáteli. Mozzarella galbány. Numero uno in Italia.